S mluvní péči o perspektivní lokality jsme začali 18.9. ve 13 hodin na kolínské lokalitě stepního charakteru na Vinicích. Stráně zarostlá širokolistými travinami a náletovými křovinami. Do práce se zapojili 84. skautský oddíl Kolín a v první fázi přišla ke slovu technika Miloše Bolka, pilka Samuela Titěry a hrábě Helenky Řeřábkové. Na lokalitě žije několik ohrožených živočichů, skauti dnes našli slepíše. Z bezobratlých tu žije například otakárek Ovocný. Roste zde i mnoho ohrožených rostlin, například hořec brvitý nebo hrušeň polnička. A jestli teda je lepší říct na placato, nechoďte tam, teď tam kvetou tyhle kytky, nebo když tam jdete, dávejte pozor, ať je nerošlapete, protože teďkom třeba tam v jezírkách, že jo, tam je ojedinělej výskyt, tam kvete 2 až 3 000 vstavačů najednou, na takový malý loučce. A tak to vypadá lokalita po první seči. Hořcům jsme se samozřejmě vyhnuli. Tak. A tady jsou právě ty obrovské erozní rýhy, které vlastně jsou zapříčiněny na krypovní orlice. Vidíte, kde jak to podní kopec. A připomínám, že na lokalitu je zakázán vjezd motorových vozidel. Na části stráně došlo již k nevratnému poškození svahu. Děkujeme za zapojení mnoha dobrovolníků a těšíme se na další setkání na Viničáku. Přidejte se k nám.